Milé děti, dnes bude Venca Nostalgik živě. A aby to bylo super, tak si dáme Tetris. Určitě znáte Tetris. Co je to za ovládání? No, Tetris je zkrátka o tom, že jste sovětský inženýr a stavíte domy pro chudé dělnické masy a... No prdele už! Ne, to nechci! Ne, co to kurva je za ovládání tohleto? Stavíte domy pro chudé dělnické masy a kapitalisti vám kradou... Kradou vám základy, ale... Počkat, takhle se to otáčí, to je taky blbý ovládání. Je to originální Tetris z Moskvy, takže je to pěkně ASCII. A to, co toto je, toto, ne. Kurva, ne, já to nechci. Jdi do pryč. No, co to je toto? Ne, co, jak to, kurva, to není možný. Hrej Tetris, jo? Fajn. A ještě jednou. Ještě jednou? Jo. A dáme si level 1. Jak 5? Já nechci, co to je? No jasně, no. Čtverka to nedělá doleva, ale otáčí. Vtipné, zatraceně vtipné. V Rusku je všecko zkrátka úplně jinak. A teď si dáme, pojď dolů, čtverku, teď to otočím osmičkou, tak je to dole, je to dole, no tak to se nepovede, ne, to jsem za, do pytle už, tak, ne, do prdele, toto je výmysl, jak to, že čtverka to háže dolů, co, nenávidím to, já to tak strašně nenávidím, to není možný, kurva, tento díl asi nebude vhodný pro mladistvé a těhotné. Ano, já jsem to... Ne, no, tak jsem se radoval příliš, ale dal jsem lineu, je to dobrý. Pojď sem. Zkrátka, jestli chcete opravdu frustrující zážitek, zahrajte si tenhle Tetris. A já to ještě... No, ne, to nechci! Jo, výborně, ne. Jo, dobrý. Jak to, že ne? Výborně. Co to je? Proč se to děje? Já, ne! Krucinál. Ale aspoň mám 39. To je výhodné. Tak ještě jednou. No, to jsem se přepsal. Ještě jednou. Ne, si level 1. A... To už... Ne! Kurva! Zase ta čtverka! Ne! Co to je? Proč se to tak děje? Já si na to nezvyknu. Proč se to tak děje? Bože můj. Kurňa, toto není pravda. Tak. Hop, no to už je jednodušší. Předtím jsem to měl moc rychle. Jo. Ne! Ne! Proč? Proč? Proč se to tak děje? Co? Proč se to tak děje? Co jsem komu udělal? Ne! Ne! Tak. Výborně. Ne, proč? Krucinál, vždyť to jde proti veškeré logice počítačových her, toto není možný. Ne. Dobrý. Tak. Ne! Kurva už! Ne, já už to odmítám, ne, v žádném případě, ne. Nikdy, tohle už nikdy rád nebudu. A jestli chcete zkusit Tetris, tak rozhodně ne, tento.